Není to jen v nohách. No a ne, že mi utečete. Musí to být v srdci i hlavě. Každý mi říká, že to běhání se mu stalo natolik součástí života, že už to potřebujou. A já to chci zažít. Podle mě ten maraton zvládne. To bude tragédie, já takový antisportovec. Je to nádhera. Jakmile se s ním neperu, tak to jako dám a to fakt, že si člověk užívá. Jdu se bavit, jdu se osvobodit. Sparta Maraton. Premiérový díl ve středu večer na Jedničce.